Chopa Holik Havel. Fenomén Českej republiky, ktorý ja som zatiaľ ešte plno neobjavil. Iba som začul nejaké hinty, veľa o nej počujem, nič o nej neviem. Tak som si povedal, že dnes to napravíme, pretože chcem nasať ten lore, o čom je Chopa Holik Havel. Mne to pôvodne prišlo, akože to je niečo jak Chopa Holik Nikol, že proste to bude ďalšia Chopa Holik youtuberka, ktorá proste bude robiť hauly a zabávať sa pri tom. Čo normálne je Chopa Holik, že type beat youtuberky? Ja neviem, či Chopa Holik Nikol robí vôbec hauly, ale Chopa Holik Havel by možno mohol. Neviem. Keď sa volá Chopa Holik, nemal by si... Neviem. Nerozumiem. Preto dneska chcem porozumieť. Chcem byť enlightened. Chcem byť tam. Ale v prípade, že by si zrovna ty chcel byť Chopa Holik, tá na aleťa.com máme nový drop. Pozri sa. Nové logo. Tak je taký trošku Ázia štýlik. Keby ti bolo málo vák, pozri sa, také plaštičky. Rôzne farbičky môžeš si vybrať. Krásna osuška, obrovská. Predtým sme mali také malinké, veľa z vás si sťažovalo. Fixed. Ja vás počúvam. By si sa nudil na tej pláži, tá aj môžeš si aj plážový tenis zahrať tego, vieš? To je jak ping-pong len bez stola. Ping-pong pre chudobných. Môžeš. Aj loptičku dostaneš, len som ju strátil, lebo som si tu pinkal sam. Nerobinkaj. Chceš sa o tom baviť? Chceš sa o tom baviť? Pozri sa, teraz vyzerám, že pijem rum a bijem si ženu. Môžeš si dať plávky. A pozor, tieto dokonca môžeš si dať do vody. Chcel som vám tu tak ukázať aj čierne tričko, ale vrtal som v ňom poličky a celé som ho prepotil. Kamočko, aj mikinky, aj na rukave máš tego a krásny dizajn na chrbte veľký. No povedz mi, či sa podaril ten drop, bo nepodaril, ešte to je všetko. Pretože keď sa dobre pozrieš dovnútra... Dobre, už som sa doselautol na toto video, poďme sa pozrieť na to, o čom je Chopa Holik Havel. Ja idem pozrieť nášho kolegu Stay12 na jeho videjko a potom si pozrieme samostatne nejaké kúsky, poďme. Chopa Holik Havel, kto to je? Kde sa tu vzala? Presne to chcem vedieť. Sám som si túhle otázku pokládal pár mesiacov zpátky, pretože som absolútne nemiel tušení, kto to sakra je. Kamo, Stay, ty si urobil moje videjko, že pre mňa. To je zlatý kľúčina, to ten chlapec, povedz ty. Vzala, takže som si pripravil takový rýchly shrnutí toho, kdo to vlastne je. Takže dámy a pánové, vydávame sa na takovú kratičkou cestu historií ohledne Chopa Holik Havel. Buď taký dobrý. Ahoj, Petr Mára, nový video. Nože, kde si? Tam by som to vypol, bože, kamo, dobre, to metr párna. Petr Mára je skvelý youtuber, pretože každé videjko, čo vydá, je vlastne nové videjko. Lebo keď povieš Petr Mára, nový video. Keď vysvetlíš joke, už nie je vtipný, ja viem! Adela Polcová, som z Dobříše, je mi 19 let. Ja dělám střední odborné učiliště cukráčku. Cukráčka okay. Bych nechtěla být, protože už mě to cukroví a to sladký leze na nervy. To je super, keď to povieš v telke, ešte v Superstar, čo kúka celý národ a keď je na učilišti cukrařka a toto povie, tak určite jej tam tí oni, čo sú tam učitelia, vedúci, neviem, tak budú nadšení z tejto reportáže. Ja dělám to závodní mix zumbu. Tak to tam třeba děláme na vody. To vyzeralo, aj keď chceš vo Fortnite emotnúť, ale v tom ťa zrovna napadnú, vieš, že cancelneš tú animáciu a už ideš, vieš? Tak to tam třeba... Adelka pamatuje na zásady hlasové hygieny a nezapomene se před každým vystoupením rozcvičit. Aha. Jsem jediná, kde je takhle nadanej z rodiny. Oh friend, why are you so shy and like you hope and oh hi from my eyes. Hej, stále je to lepšie, jak polka tiktokerov, buďme k sebe úprimní, jo? Eva Farna. Ježiš, jes, je tam Palo, je tam Palino! Sú dvaja ľudia, ktorí ťa čakajú pri nebeských branách, aby ťa odsudili, a to je Palo Haber a Jaroslavik. Never may I'll say some like you. Čo sa hrá, že to nechce počuť, však to je super. Ja neviem, ja som možno našiel nejaký môj skrytý fetiš v seba poškodzovaní, lebo ja som dohral Elden Ring, vieš? A nejak mi to začalo chýbať, že mám proste niečo ničí. Palino, toto keď vidíš, že Palino sa takto usmieva, tak vieš, že máš okamžite utekať z miestnosti, kamoško, lebo on má ready glock pod stolom. Ani jeden tón tam nebol dobrý. Ty si ukaz. To je normálne, to sme tu ešte nemali. Kamo, to je legit najmilší spôsob, ako niekedy niekoho odfajčil Palo Habera. Ja by som potreboval na jar, na záhrade takto zaspievať, lebo máme veľa komárov. Čo ti je? Palo je ten týpek, ktorý ťa doje... Za to, ako si spievaš v aute, keď je ti niekde po diaľnici dve hodinky, vieš? Asi třeba budeš dělat senzační větrníky,
fantastické rakvičky. A myslím, že si, že to bude mít mnohem větší hodnotu a uděláš lidem mnohem větší radost. Kámo, ne, to testě nepovedali, ona je teraz influencerka, chápeš? Tak já se moc omlouvám, jsem nechtěla, aby to znělo nějak trapně. Povedzme si rovno, bylo to trapné. Já nevím, jestli se někam doma zahrabu. Akože, actually, aspoň, ako, pozri sa, bol to síce cringe ten spev, ale aj zo strany poroty, aj zo z jej strany to bol najmenší cringe vyvrcholenie. Adela trpiela neepileptickými záchvaty a také má podle ní velmi špatné vztahy s rodinou, následkem čehož má mít dle svého názoru velmi pochroumanou psychiku. Na TikToku se objevila v rámci jakési vlastní terapie. Kdybych neměla možnost se takhle pravidelně realizovat, bojím se, že by to se mnou nemuselo dopadnout dobře. Na... nemůžu to slovo říct kvůli YouTubeu. Stej, víš o tom, že YouTube má aj akože text rozpoznává, víš? Že ty, keď máš někde napísané, že kok, tak ono to vie, že tam je napísané kok. Já len ako, chápeš, reálně to je Google Lens, ako to je ta istá firma. YouTube a Google jsou ty istí. Já například tunak mám napísané a dám si ho, že z češtiny do angličtiny. Jo, celý ten tvoj text mi to krásně preložilo, pozri. Myslím, že být TikTokerkou mi v podstatě zachraňuje život. Řekla pro Extra.cz. Wow, cože? Zjišťujeme, že shopaholic Adele nemá úplně v pořádku vlastně svoji psychiku a mentální zdraví, což jsme vlastně samozřejmě mohli spozorovat už jenom vlastně z jejího chování v Superstar, což já nemyslím nějak zle, jenom říkám věci tak, jak skutečně jsou. Ta už má účet na platformě, podruhé původní musela zrušit kvůli bývalému příteli, který prý vše zakazoval. A rodina údajně také. Řekli mi, že si nepřejí, abych něco takového dělala, že jim tím dělám ostudu, ale že by se mě matka zeptala, co mě na tom baví, co bych chtěla dělat, jak se mám, to ne. Jako to je celkom fair point, jako nehovorím, keby chodila ty kokozone, že potřebuje naha tancovat na městech, tak jasné to zatrhnout, ale prostě keď chce zpívat, alebo robiť YouTube, alebo čo já vím, tak to je asi chill, ne? Já na to koukám velmi z tretieho pohledu, lebo já vůbec nevím, kdo to je. Já nevím, či urobila nějaké fuck upy navyše, něco, já o něj iba v kuse počuvám, v kuse se mě na to někdo pýtá. A zatiaľ, jako dobré, išla do Superstar s tím, že si velice myslela, že vie spievať jak bohyňa, a evidentně prostě to byly iba velké oči. A teraz prostě evidentně iba chce robiť něco, co ju zabavá, víš, ale... Adelka říká, že lékaři u ní objevili bipolární poruchu, takže nikdy neví, jakou náladu bude mít, pravidelně pak prý mívá jakési psychické záchvaty. Jo, prostě a jednoduše to není jako úplně prdel. Jo, takže shopaholic Adel v podstatě tvoří na sociální sítě a na internet to, co tvoří kvůli tomu, že jí to svým způsobem pomáhá i s tím vlastně se tak nějak odreagovat, zapomenout na její trable. Jestli jí to skutečně pomáhá a nekecá tady jenom, tak je to jedině dobře, že tohle to dělá. Dobrá, čo ona robí, však já vůbec nevím. Počkej, tak já se jdem pozrieť na její kanál. To je možná asi fair, že? Čo robí ona za content? Shopaholic Adele, youtuberka a influencerka. Kámo, keď to si musí... To si nemusíš písať jako meno na YouTube. Mám si to tam a já dobré, já si jen přepíšu kanál, mě to je. Ahoj zlatíčka, já vás zdravím na mém YouTube kanále a akorát jsem nachystaná prostě na cestu do autobusu. Můj muž šel právě s pejskem ho vyvečit, protože nevíme z té Prahy, v kolik se vrátíme. No a já jsem takhle nachystaná. Kámo, toto mi připomíná jak úplně ty old school vlogy, čo si točil ještě na Sony Ericsson a že si musel dať pozastavit a potom to znova pustit, aby si mal cut, veš? Proč to tak máš jako tvoj channel trailer, 7 měsíců staré video? Banner je nesedí, chápem, ok, dobré, nevadí, pomeňala. Když se podíváte, tak mám už připravenou tašku na konkurs a tady mám připravenou svoji kabelku, kterou si beru na cestu. No, jsme si krásný výlet po konkursu. Kamo, načo já se tu s něčím hocičím snažím a ty vole, však tunak mi stačí na mobil na výšku natočit vlogy, jak idem do Prahy a je tam 128k views. Ty vole, najdem si snubenca, to půjde. Vy, kdo máte druhou polovičku, važte si. Nebuďte k ní zlí. Ano. Pak si jí važte, a ten čavo, jak se jíma cíhu si fakt, že vypíjí to prosím dělá. Že jí máte. Toto nevyzeralo jak kis, to vyzeralo jak útok. Že jí máte. Pozri. Je to o tom, že fakt se lidé iba zabaví na tom, že čajka akože má prostě nějakou poruchu a občas je to prostě vidno na těch videách, to je prostě to, čo ľudí zaujíma, hej? Ahoj Klidička a Zlatička, vás zdravím a máme tu nový hal po dlouhé době a tentokrát to je z obchodu New Yorker a syn se je a já vám ukážu, co jsem koupila, vydržte, já tam jenom mýmu úžasnému muži pusinku. Toto je to isté jak Ondra, keď za...
Bal, hej, je ďalší deň, lebo som inak oblečený. Ináč, by the way, ja mám super muža, idem mu dať pusinku. 49! Hej, ako taký neškodný kontentík, what the fuck? O čo ide? Prečo tomu toľko venujeme pozornosť? Ale co byl takovej ten zlom toho, že ji všichni známe? Fabulous life. Okej. Markétka, ej, pravděpodobně jste o tom všichni slyšeli, všichni pravděpodobně víte, kdo je Markétka. Pro ty z vás, co ale neví, kdo je Markétka, není to žádná její dcera, není to sestra, i když v podstatě to je dcera. Markétka je panenka. Stará se o ní, normálně ji oblíká, normálně si s ní povídá. Miluje ji jako svoji vlastní dceru. Nejprve šopaholik Adel tvrdila, že vlastně dítě mít nemůže. Proto má tuhle svoji panenku, používají tím pádem jako ne náhradu, to zní trochu blbě, ale vynahradí si tím prostě to svoje dítě. Se něco změnilo asi a začala tvrdit, že děti normálně mít může, že je vlastně už těhotná, že prostě se na to připravuje. Jo, takže v podstatě teďka můžeme říct, že vlastně to, proč je na internetu, si vlastně taky mohla trošku vymyslet nebo překroutit. Jak teda její vztah s Markétkou vypadá? Já vás zdravím, zlatíčka. A teď jsem byla tamhle v Kiku, jsem něco zase nekoupila, takže bude tenhle týden budu natáčet video hot, kde bude hodně věcí. Chtěla jsem vám popřát hezký večer. Já právě teďka akorát tady jsem s maličkou, s Markétkou, čekám na mého chlapa, si šel něco zahodit. Si večer. Takhle má Markétka tohleto krásné bodíčko z mini vánoční a je tam napsáno. Okej. Mně to přijde teraz jak scénář z nějakého fakt hororu někde z Texasu alebo něco, víš? Mám 15 jokov, čo by som tu dal. A mám 15 dôvodov ich nepovedať, aby som, vieš... Áno, ready for you, Christmas gift. Ja, ale musíte hodnať, že angličtinu má lepšie, ako tu presne. Aha, môj boj Roman práve počúva Sobela Business, konečne niekto normálny. To je frajer. Sorry, taký side note, mám rád Sobela, prestaň. Každopádne práve tým, že to je neobvyklý, si spoustu lidí Adély všimlo a začali jí trolit a začali vlastně jí psát potom i kvůli tomu, jaký má poruchy a to, že tady si povídá s panenkou Markétkou, tak jí začali psát dost nehezký věci. Lidi si teda z toho dělali srandu a vznikla tak jedna z těch nejvíc ikonických hlášek, která byla vlastně minulý měsíc na českém internetu úplně všude. Padla už Markétce hlava někdy? A přijde ti normální tohle, psá debile? Proč by Markétce upadávala, vole, hlava? Vzala jsi někam radši, debile? A to je... to píčesko. Já jsem toto vůbec nezachytil, bože, to je hrozné. Upadla Markétce někdy hlava, haha, chápeš, kámo, protože je to panenka. Bože, toto mi přijde tak strašně vrong na tak veľa leveloch, že to není pravda ani. Chuďa, ona má prostě nějakou poruchu a ona si prostě zmyslela, že chce být influencerka za každou cenu a podle mě někde viděla, jako z toho, čo zatiaľ som nasal, že mať decko je dosť cool, keď si hlavne taký ten daily vlogger, alebo vieš, taký proste influencer, že mať proste dieťa je cool, tak proste bez toho heslu, aby si fakt urobila decko, tak má proste babiku. Ja nechcem tu žiť, kámo, toto je fucked up on so many levels. To je strašné. Jako jo, je to docela vtipný. Ale potom se to převalilo docela nehezkých věcí, jako jsou třeba tyhle ty zprávy, které tady můžete vidět, jo? Začali vlastně Shopaholic Adel psát, že je divná, že... Horší už to být nemůže, ostuda, hadr, bože, to je tak, aha, okej. By měla vylevat nějakou pomoc, začali jí psát, ať se tamto, že Shopaholic Adel je klasická influencerka jako každý druhý, je to youtuberka, na svém Instagramu píše, že je to začínající herečka a zpěvačka, takže já jí... Ona má 122 tisíc na Instagrame! Čo robím zle? Ja si nekúpim psa, ja si kúpim toho robotického psa od Sony. Budem sa tváriť, že živý proste. Káte bebe, ho idem fakt objednať, ale počkaj. Sony, dog, Amazon. To je celkom amazing. Medzi júlom 9 a 13. Fastest delivery, 8. júla. 4,5 tisíca libier! Ok, tak až tak moc ten fame nechcem. Ona bola v talk show. Dámy a pánové, a máme tu vyvrcholení dnešního dne, dnešní talk show. Na pódium přichází influencerka a youtuberka Shopaholic Adel. Nerob! Ahoj! Dobrý večer.
Tak, nabídnu vodu? Určitě. Určitě. Tak jo. Citronáda nevadí? Ne, v pohodě. Nevadí, dobře. Ježiš, moje malá zlata, jaká je tam úplně, joj. Kanále. Nebo i na TikToku vlastně, když jsi ještě měla TikTok. Takže mluvíš světovými jazyky. Třeba španělsky? No to jako umím zatím jenom základy. A mohla by se sám jako představit španělsky? Tak jako to není problém. Tak pojď. Mi nombre es Adela. Ještě hola. Hola. Sme si istí, že cringe tohto videa je fakt Adela. Tento čávo, ináč som ja za 5 rokov. To sa ani nemôžeme baviť o tom. Upadla už Markéce hlava. Toto, ne? Toto nejvíc, no. Mne je tak lúto. Svojím spôsobom je strašne lúto. Ona proste nemá nikoho pri sebe, čo by povedal, že počkaj ma, reálne proste si terč pre internet, vieš? Toto, s týmto som sa fakt ešte na CZSK určite nestretol. To je hrozné. Pardon, ja to nechci, teď ja koukám. Ja som slyšel tedy, že hlava toto, ne? Ja to si moc nerozumiela. Nevedel som teď, o čo jde vôbec. Áďa na TikToku, nebo počkej, měli bychom nejdřív... To jsem pochopil, že je něco, co už nemá. Kde je to Markétka? Kde je to Markétka? Ty máš panenku. Co to je za panenku? To je Reborn Baby, to je taková speciální panenka pro ty lidi, co nemůžou mít děti. Co nemůžou mít děti. A ona stojí nějakých 12 000. A jmenuje se Markétka a někdo se Ádi ptal na livestreamu. Takže to je Markétka. Jo. Jenom abychom byli... To... Ten pán som ja. Ten pán som ja. Neviem, kto to je, napíšte mi do komentu, kto to je. Ty zažíváš na sociálnych sítích, řekneme tomu šikanu. Jak sa s tým vypořádáváš? Tak ako snažím sa s tým vyrovnať, ale ako hlavne mi hodne pomáha ako môj snoubenec. Ten je teďko tady s námi? Je. Jak dlho ste spolu? Sme spolu, vlastne včera to byli 5 měsíců. Nemáš snoubenca našo... Ježiši Maria, čo sa deje? Dobre, ja som internetový goblin, neviem čo je láska, takže sa nejdem k tomuto vyjadrovať, dobre? 5 mesiacov a po jak dlhých dobe ťa požiadal o ruku? No práve, že hneď ten první deň. Je toto tá časť, kde si dám glock do huby, alebo jak to funguje? Tibor, prečo tam nemám teraz iba, že čistý liež? Kurečku, pretože my sme sa nejdřív znali ako 6 rokov přes sociálne sítě a on sa stydil mne osloviť. A tomuto sa národ smeje, hoši? Toto není... Toto nie je vtipné. Ja nemám čo bych hodil, ja som... To ako... Velice nemám čo! Dobre, dámy a páni, naposledy som od vás bral tip, čo mám si pozrieť na internete. Naposledy. Tuto slečna bola dávno, dávno superstar, chápem správne. OK, napíšte mi do komentu, keď sa teraz pomýlim, toto je môj conclusion. Na základe toho vznikol okolo nej mím, že proste toto je šopaholik Adele, samozrejme došli internetoví trolovia a hejteri, takí sú proste vždy a to je jedno, čo robíš, mohol by si vynájsť liek na rakovinu, budeš mať vždycky svojich hejterov. Dostalo sa to do bodu, kedy ona začala mať nejakú trakciu na svojich videjkách, preto, lebo začala robiť bizarnosti napríklad s tou jej bábikou, kde vznikol mím Upadla jej hlava, ktorý sa hrotí ďalej a ďalej. A na základe toho sa jej content hrotí a ďalej, pretože je dosť bizárny. A ona na základe týchto vecí, že je taká trošku svojská a má babiku a robia si z toho ľudia srandu, je full-time influencerka. Hallo, ciao, bodka, komu.